Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na partii Reševský-Vaskonkelos 1944. A pojďme si připomenout tohoto skvělého šachistu, který psal historii šachové hry. Možná budete překvapení, že Samuel Reševský byl vynikajícím hráčem v koncovkách. Byl to neskutečný mistr v strategických a technických pozicích nebyl žádný expert v zahájení a možná i tento tah dokazuje, že to zahájení nebylo tím nejlepším, čím obohatil šachový svět a možná i právě proto snad nenese žádná varianta v zahájení jeho jméno. Na druhé straně byl neskutečně silným taktickým hráčem a dneska uvidíte, že přesně to, co jsem teďka řekl, na vás čeká a táta partie nese všechny znaky Samuela Areševského, který patřil mezi nejlepší hráče světa. V tomto okamžiku Bílý spěchá do Rošáry a dělá správně, protože Rošára je tím nejdůležitějším plánem zahájení. Po tahu střes na 4 se můžeme podívat na políčko E5. Tam sedí pěšec, který dává šanci Bílému věřit ve výhodu, protože je na území soupeře. A co je na území soupeře, to nám dává šanci mít prostorovou převahu. A mít prostorovou převahu, to je něco parádního. Prostě něco jako mít dva střelce, volného pěšce, volný sloupec, aktivitu útok nebo nějakou výhodu. Přesně to nám nabízí prostor. Když máme prostor, máme často aktivnější figurky a to máme rádi. Když nemáme prostor, tak někdy hodně... Musíme bránit a není to příjemná pozice. Dáma C7 samozřejmě ten černý musí napadat toho pěšce, protože teďka všechno se bude odehrávat okolo toho pěšce. Když ten pěšec tam nebude, nebude tam i výhoda bílého, když tam ten pěšec bude, černý hodně vytrpí. A jak teďka bránit toho pěšce? Možná budete překvapení, že Samuel zahrál tak jezdec C3. A kdo z vás dopočítá, jestli jde vzít nebo nejde vzít černými na 5 toho pěšce. Samozřejmě, jde vzít ale pravděpodobně jenom jednou, protože to je otrávený pěšec. Kdyby ho ten černý teďka vzal, tak se může vzdát. Protože bílý by vzal jednou, nechal by tam tu vazbu vazbou. Zeptal by se, jak ten černý z té vazby uhne nemůžete zahrát F6, tam je šach a jediné, co vás napadne, je dát zpátky toho střelce na D6, ale po tahu jezdec na B5 se ten černý může vzdát, protože přichází o figurku. To celá pěkná ukázka na otráveného pěšce a každý by měl být opatrný, když bere pěšce, protože nic nestojí za to prohrát naší partii na otráveného pěšce. Pojďme zpátky, protože tady správně zahrál černý A6, běž 1 a dám na B6. Teďka černý malinko riskuje, protože nerošuje. Nechává svého krále uprostřed šachovnice a to není zdravé. Zeptejte se svého doktora, co je zdravé a co je nezdravé. Věřím tomu, že tohle je pro každého šachistu hodně nezdravé. Protože ten. Bílý zahrál střelec na G3 a nechal si vzít na B2. Wow, proto černého teďka začíná ohňostroj obětí a bílý jde obětovat jezdce na D5. Co je na tom nejkrásnější je, že tady není žádná vynucená přímá varianta, ale každá pozice, která bude čekat na černého je nepříjemná a hodně obtížná. Takže jdem na to. Bílý v tomto okamžiku jde obětovat jezdce na D5, a ten černý dobere. Myšlenka je zahrát tak E6, ale předtím ještě překrásně zahraje bílý výš B1. Až teď E6. M Možná šlo to vzít na E6 a věž E7, kde věřím, že ta aktivita tady taky nějaká může být. I nějaká ta kompenzace, ale přesně nějaká, to nevím. Protože to je vedlejší varianta a jenom ukázka, jak by se to mohlo hrát, protože i ta naše hlavní varianta, kde zahrál černý jecem na F6, na první pohled nejde úplně vidět, jak ten bílý může útočit na černého krále a co má za figuru, kterou už nemá. A je to velkou fantazii tady ten útok ještě rozvíjet. Právě proto je pěkná tahle ta partie, která nám může ukázat, jak správně útočit. Bílý zahrál tak střelec na H4. Proč? Protože chce zabít jediného obránce Černého krále. Máme útoky, které jdou sami, kde prostě můžeme obětovat a hrát vynucené tahy. A to je jednoduché. Tak máme útoky, kde můžeme hrát cokoliv. To nejlepší je, když budeme měnit, zabíjet, zahánět nebo vyhánět obránce. Tam, kde chceme útočit. No a správný tah teďka bylo asi střes na E7. S hodně komplikovanou hrou. Ten černý zahrál jece na B4 a jde do porážky. Protože teďka už je s černým Amen. Šach na E5. Vzeti na F6. No a teďka se pojďme podívat na pár variant. Co by se stalo? Kdyby černý vzal na F6. Tak je tady krásný tah dáma H5. Samozřejmě s nějakou hrozbou mat na fa7. Pozor, jezdec samozřejmě jde vzít, ale je to takový otrávený jezdec. Kdyby ten černý vzal jezdce, je tam věž e5. No a teďka se pojďte podívat, že si figurky útočí na samotného krále a to prostě nemůže dopadnout dobře. Je tady nějaká hrozba, jako je věž d8, e věž E8, dáma A, dáma E8, dáma H6, věž E1. Asi bych věřil, že tady zahraje střes na D7, dáma F3 a je to vynucené až do matu. Věž G5, dáma H5. Dobrá, to je varianta, která ukazuje, že v tomto okamžiku ten černý už nemá na výběr a musí vzít na D3. Jenomže je tady střel na G7. A natahuje bílý. Ten bílý by strašně chtěl zahrát dáma G4. A potom věřím, že dáma ten jezdec dají mat. Ale jak se dostat na políčko G4, když je tady střelec? No, ono by to šlo, kdyby tam nebyl ten střelec a kdyby nám trošičku dala na pomoc naše věžka z B1. A právě proto zahrá bílý bere B7. Wow! Ten černý tu věžku nemůže vzít. Kdyby užal, vzal, tak by dopadl následovně. Dáma G4. Dáma F3. Samozřejmě jí někam sem. Dáma F7. Dáma F7. A potom je tam mat. Takže musí černý dopředu. Ale je tam zase dáma F7. A pozor! a mat se krásným G4 pěšcem. Mat. Wow, tak to není dobré s tím černým, když tak to dostane takovou bombu. No jo, co má dělat pověš B7? Zahrál teda střelec na H7, A H5. E, opět, kdyby vzal teďka na B7, tak tady dáma F7, je z G4, Dama G7, dáma H6, H3 a G4. A tady další mat pěšcem. A to opravdu nechcete zažít. No, pojďme zpátky, protože ať se podíváme, jak to dopadne. Po dáma H5 zahrál černý věž na F8. A dáma G5 je další překrásný tah. Ale ta vazba asi rozhoduje. Ale co rozhoduje mnohem víc, když se podíváte na to, co máte na šachovnici, tak bílý útočí všemi svými figurkami. A to je opravdu důležité. Dát do útoku všechno. Dát do partie všechno. Nic neodfláknout, nic nepocenit. A pak zahrate partie jako Samuel Reševský. Co teďka ten černý může dělat? Dostal šach a musí na h ale jezdec na G6, wow, další, další překrásný šach. S tím už opravdu ten černý moc neudělá. Musí vzít a pod dáma H6, podáma G6, se vzdává tahem věž bere E7. Co ten bílý mohl to, to dal, čím mohl tím útočil, nakonec vyhrál. Jsem rád, že jsme se podívali na tuhletu partii, kde jsme si mohli připomenout Reševského jako nejenom skvělého hráče ve technických pozicích, ale jako hodně nebezpečného hráče v taktických a chaotických pozicích a opravdu upřímně, tohle je překrásná partie. Doufám, že se vám líbila a jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a přál bych vám, abyste zahráli podobné šachy. Nebojte se. Nebojte se a běžte do toho, protože ty okamžiky, které v sobě potom máte, jsou ve vzpomínkách u vás na celý život. Doufám, že se vám taková partie brzo podaří a že vás taková partie může pěkně motivovat hrát odvážné a překrásné šachy. Tak jo, to je dneska všechno, mějte se překrásně, ať vás šachy baví a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau, čau, čau.